Čau to lidi, tady Mike, vítám vás u nového videa a toto video bude další ochutnávka a dneska budeme ochutnávat trošku víc věcí. Je to zrovna Anča. Budeme ochutnávat Snickersku ze začátku. Tak jo, my jdeme na to. Kdyby tam nebyly ty ořechy, tak to je to dobrý. Mhm. Mě to chutná. Ale je to dobrý. Nemůžu říct, že to je špatný. Na úplnou desítku to není. Mhm. Není. Ale... je to dobrý. Kolik dáváš? Já dávám takových 7. Taky. Tak jo. My jedeme na další věc. Takže hoši, my pokračujeme. Jdeme na Twixu. Tak já se tady na čísla jdeme ochutnávat. Takže, máme tu Twixku. Nice. A jdeme ochutnávat. Mhm. Ta je povedeme. Nám, ta je dobrá. Tak to hodnotíš? 9 z 10. Taky. 9. Tak jo, já dojím tu jednu a jdeme na další. Na další ten. Oh fuck. Takže hoši, my pokračujeme a pokračujeme Marskou. Nice. A tak jo, hned jsme tu. Hnedka na začátek, já vím, že jsem Marskou ochutnával, ale chci si ji ochutnat teda znova. Tak jdeme na to. To se dala povedla. Kámo, úplně, ale úplně to chutná jak deli čokoláda. Fakt? Takový copyright. Copyright. Já myslím, že Marska byla vynalezena dřív, než jdeme. Mm-hmm. A Dilly je česká. Jo. Jo. To ani já nevím. Kámo, tomuhle dávám 9,5 z 10. Taky. Taky dávám 9,5. Kámo, já nevím, jestli to... říkáš, že svý vlastní vůle. Jo, 9,5 dávám. Na desítku to není, říkám. Tak, jedeme dál. Takže, my můžeme jít dál a máme tady Bounty. Pod ty si dávám, že bude nejlepší, protože jako já a Bounty. Já dávám Milky Way. Nejlepší, jo, jasný. Tak my si to jdeme načíst a jdeme na to. Tak jo, tak ochutnávám Bounty. Tak to je bomba. Mně to chutná teda, já nevím jak to bude, ale mně to chutná. A jo, je to dobrý. Já tam mám tak... tak 7 dám. Já dávám 10, protože... dobrý. Kokos. Za to. Takže, my jedeme dále, máme tady Milky Way, která se mi dokázala zničit. Jaj, to je čistá. Já dávám 9,5. Tak, tohle je všechno z tyčinek. A my budeme ochutnávat ještě chipsy a pití, takže taková trošku větší ochutnávka všech našich produktů, co jsme si koupili. Až tak nějak. Tak jo. Jdeme se připravit na chipsy. Tak, teď tady máme Bersi chipsy s příchutí salámu u heráku. No jo, tak já si je dám a vyjedu chipsů. Lítací talíř.
Mhm. Tak to je dobrá. To je dobrý lítací talíř. Dobrý ufoni. Teď někdo dneska vyvěř, řekni ty. Nejdřív svůj. Já dávám 9,5. Je to, jsou jedny z těch lepších chipsů. 9,5. Příště pokud budeme dělat to na chvíli, bychom mohli nedrat kečup. Nice, to je dobrý nápad. Lísky. Tak, a my jdeme ochutnávat ty krásu pití, jdeme ochutnávat. Let's do this. Budeme pít z tak, kašky. Moje první, jo, moje první to máme Vineu, máme moje pití. Já a Vina, to je láska. To je jak já a někdo, Anička, to taky, je já a Vina. Mě taky láska. Yes, yes, tak jo, jedem. Takže, máme tady Vineu a já doufám, že se mi povede napít se jednou rukou, aniž by mi nespadl stativ, nebo selfie tyč. No jo, tak Vina je brutální. Yes, yes, Vina je brutus. Vine dávám 10, protože je to jedno z těch mých oblíbenějších. Já dávám 9. Dobře to. A teď budeme ochutnávat jako poslední položku v této ochutnávce bude Aničina kofolča. Tak jo. Yes. Tak další tu máme klasickou kofolu, půl litrovku prostě. No jo, tak já kofole dávám 9,5. Protože Coca-Cola je za mě třeba lepší. Je, jak za tebe, Anči? Jako taky dávám jako 9,5, ale stejně točená kofola je nejlepší. Jako točená kofola je nejlepší, to je pravda. Mm-hmm. Točená kofola je nejlepší. Yes, yes. Protože je jako krásně vychlazená, jako líp chutná. No. Ale nemůžu nic říct, jako fakt je dobrá. Takže naši, my se s vámi pro tuto ochutnávku loučíme, pokud se vám líbila, dejte like, dejte odběr, zaškněte si zvoneček, podívejte moje sociální sítě, těšte se na další videa, takže čus! Čau!